měl tu ruku zvokínka, tak umíte dávat i blinkry. Já vím, že vy víte, kam jedete, ale třeba já bych to taky chtěl vědět. A já se nedávám blinkry? Ne, ani na tom kruháči, ani tady, když jste měl jízdní pruhy. Na kruháči se nedává. Ne, když vyjíždíte s kruháčem, nedáváte blinkry, jo? Ne. Tak se vraťte do autoškoly.